Ahoj všichni, zdravíme vás u natáčení našich let's playů na hru Bloodborne. A tradiční sestavě já Ivosus a je tu Markus. Ahoj. Čau. Takže pojďme se podívat, co tady Markus napáchal. No, nenapáchal jsem nic moc extra, ještě ale... Ještě teprve napácháš. Ano. V podstatě jsme se dostali do další části tady těch Abandoned Woods. Nebo jak se tahle lokace jmenuje, nemůžu si to zapamatovat. A zkrátka musíme se zase posunout kus dál, je to, propojili jsme si v posledním díle zkratky. Takže ano. Tím pádem se můžeme vydat zase do další oblasti, kterou jsme ještě neviděli. Což dobře. Je super, není to, je to super? Je to naprosto super. Fajn. Takže... Tak. Tím je to daný, když je tam to tak... Tam něco nechal, strejčku. No, nenechal, to tam právě, tam jsme ještě nebyli, chápeš. Aha, jo, takhle. Aha, pozor takže... na to. Ježíš, ten má už ale... zmerčil. Dobrý sekáček. No, sekeru tyho sotva udrží. Ale Markus si s ním tradičně dobře poradí. A kouká, máme slušně to, tu zbraň udělanou, že prostě... Že to je na jednu, viď? Mm. Ale to není zbraní, kamaráde, to je docela zajímavý. Ale máme poladěný staty. A je to těma statama, je to síla a... Je to síla, si myslím. Jo, je protože to zajímavý, to jsme si nikdy neřekli, vlastně. Ale ten úder, který děláš, po tom, co ho pistolí zastavíš, tak to není, že by zaseknul zbraní, ale to je ruka. Možná by si to mohl Ivosus dokázat... Udělat zpomale, ukázat zpomaleně. Aha, tak na to já se pak teda zkus podívám. Se na to nějak zaměřit. No a tady bohužel je, les je plný těchto těch nepřátel, kteří dávají poison, teďka jsem tady zrovna blbě. Jo. Jo, takže hlavo, nepříjemný. No, takovýhle nepříjemný haďuchové a je jich tady ale požehnaně. A je to zase, jak jsme říkali posledně, je to požehnaně členitý tady. Takže tady Shining Coins, ty se tak nějak jakoby nabízí, protože, jak říkám, je to členitý a dá se tady lehce zabloudit. Takže byste si mohli označovat cestu, abyste věděli, kudy se vydat. Jo, ale já to jasně, dělat nebudu. Aby v tom nebyl Braigl. A aby v tom nebyl moc velký Braigl, protože ono to stačí. Jo. Člověk se lehce tady zamotá. Určitě. Opravdu, a protože... A pešek. No, protože... Tady je to ještě celkem... Tak... Ty vole, dobrý. Ten má teda... Ten má teda tuhý kořínek. No. Jinak vám děkujeme za komentáře tradičně na YouTube. Děkujeme za rady, za to, že diskutujete. Přesně tak. Markus, teďka jsme právě řešili, že ta zbraň z toho kanónu, že to dřív bylo za 10 stříbrných kulek a teďka jich je... Teďka to je 12, víš? Ano, tak já jsem dokonce snad říkal 5, já jsem byl úplně vedle, ale... Nějak jsme si to nespočítali. Dobře jste nám poradili. No, ne, a po updateu je to ještě jinak. Teď si viděl, docela mě teda dal velkou čočku tady tenhle ten haďucha, takže jako můžou vám naložit parádně. Tak paráda. No. Je ti naložit. Bloodstone Shard, další, Madman's Knowledge, další Insight, máme 9. Něco jsme za něj nakoupili, už si nepamatuju. Ale... Už se na úžas budeme mít 10 a budeme moc nakupovat v té studni v Hunter's Dream. Ne, je. Že bychom tam zrovna něco potřebovali, já si teďka zrovna nevybavuju. Ale trochu ti dál... Trochu nějaký... dost, no já nevím, jak je to možné, že mám tak málo zdraví, já jsem se asi nedoléčil. Nedoléčil ses a... A teďka mě zase zobnul. Něco ti zobnul. No a to ještě není to nejhorší, co tady nás čeká. Co se týče těch haďuchů.
No tak to jsem teda zvědavej. No, to budeš vidět. No. To si budeme muset dávat velký pozor, aby nás to tady nezabilo, protože... No, vidíš. No. Dobrý, nic, doléčíme se. Hlavně v klidu. Oni jak kdyby se tady vyloupili vždycky vodníka. Oni jsou tady všude roztroušený po té mapě, jich tady hrozně moc. A ten už se na nás loknul. No. Takže pozor s ním, ano. Murky, blood, gemstone, další gemstone. Tohle má nějakou zajímavou funkci, já si nespomínám konkrétně, možná je to otrava, že přidává otravu té zbrani. Nejsem si tím úplně jistý. No, to může být. Dobře. To je trochu mě tam otrávil, ale to vyprchá. Jo, jo, takže... to je ještě celkem... Co kdyby náhodou se zbudil, tak je potřeba mu... No to ani ne, jenom jsem se snažil z něj získat co nejvíc zdraví a tím, že no, když do něj mlátíš, tak i když to... je po smrti, tak z něj ještě něco přesně, vymáčneš, tak z něj... Jo, takhle to funguje. To si možná všimnul už někdy. Takhle to opravdu je, že... I po smrti. No, i on už prostě, jako už ho zabiješ, ale pak ještě dvakrát máchneš a přidá ti to... Ne. Tak ne. Neké. Opravdu? Jakože opravdu? Ano. Teď si to ukážeme. Až tě kousne tebe. Já nevím. No, teď tě nekousne. Oh! Ale teď tě kousne až moc. No, já jsem to věděl. To nevadí. Takže to... první smrťák. Jo, já se obávám, že tady to bude trošku na nějakým větším pořádku, ale chtěl bych, aby jsme se tomu vyhnuli. Tak, Jupi, čerte. Jo, ještě čerte, no takže jsme tady. Takže musíme... S kratečkou. Jo, celý to projít, celou tu zkratku. A tady nám to odjelo, samozřejmě. Takže by se asi měli udělat taktiku, že výtah si vrátit, že? To je taková rozumná věc. Tak to teda... Trochu jsem se bál, že tam zbuchnu na té díry. Takže jsme opět tady na začátku. Toho takového sestupu, který vlastně absolvuješ. A tady celkem ti tu cestu označujou ty lucerny, takže jakoby... Celkem cestu můžeš znát. Já tyhle ty haďuchy tam nechám, protože... Cestu znáš, víš kam jí? Protože bych je musel zase znova vymlátit všechny. Aby na tebe někdo nekofnul ze zadu. On mě stejně uslyší, já nevím. Tak mu napálíš jednu kulku dozad. Srabácky. Jsem zrovna nechtěl, já jsem pitomec. Ale má s tím problém, jo, aha. Problém, no, to má problém s těma chapadlama. Víš? Jo, já jsem si... Ach, bože. Hop. Ajajaj, sebral ti něco. A zleva se ti naskýtá krásný pohled na Slimejše. Který tě kousne za chvilku. Zaplať pánbu, tady toho jsme sundali. Zaplať pánbu, že jsou pomalí. A že tě tam neklofnu, protože... To jsem si myslel, že asi bude. Ale nestalo se tak... Vidíš? Byl už mrtvej, párkrát jsem do něj seknul. Teďka jsi to mohl prohlídnout. No jo, ale... Párkrát jsem do něj seknul a on... mi to dal zpátky. No dobře. Takhle vidíš? Aha. Jo, tady je to typický příklad. Ještě jsme jednou za sebou, tak buď ostražitý. Ostrahbitý, já ho tam nechám bej. To jsou opravdu nepřátelé, který... Jo. Ale dostaneš se na to místo svoje, kde jsi zhebnul? No, dostanu, ale... Protože tam dostaneš... Měli jsme asi 3000 soul. Ty echa, Echa, no.
Echoes. Rád říkám Soul, jestli to budu říkat až do konce hry. Ale to není žádný zásadní selhání. Všichni víme, co máme na mysli. No, čoče, nevím, kam zmizely ty moje echa. Asi... Možná mě už... Ne, to ne. Jo, a teď to zhodně vymlát ještě. Ne, to jsem se bál, protože když už takhle on se rozjede, tak... Tak se bojím, protože on by mi mohl dát pěknou nakládačku. Tak to raději necháme. Ale kamaráde, nevím, jak máme, 2000, ne, to jsme museli máme tam málo, někde nechat. Máme málo, že to tam visí. Jo, no tak to tady bude. Ale protože jsi nevykousal, a to bylo tam hodně teda, já ti musím říct, že... Jo. Že by to byla škoda, tak nemá to, má to asi, on, tenhle ten? Možná to má on. A nebo to má ten jeho kamarád, protože tady... To... Tady, no ne, tady jsme to je pomalej. Jo, má to on. Super. No a hned máme 18 tisíc. Hned líbí to. Čeče, stejně se ti opovážil? Já vím, ale ono mi to nevadí, protože tady si můžu to zdraví poměrně jednoduše vzít zpátky. Víš? Takhle se mi na ně dobře útočí, když se k ním otočím trochu bokem, víš, oni nejsou ke mně ještě úplně zalokovaný a potom se na ně dá docela dobře útočit. Aniž by mi oni vždycky dali ránu. Dobrá. Víš, takže tak. No a jo, tady jsme do lejc. No a tady je dobrý se pohybovat takhle, že z jedné strany vidíš ten útes, takže... No a tamhle je ten nepřítel, o kterém jsem mluvil. Ježiši. Který je teda trošku horší. No ale my máme molotovy nějaký. Máme molotovy. Možná by nám pomohli. Jo, určitě. Ale já bych koukám, spíš... Koukám, že taktika teda je... toho rázu, že... Taktika je toho rázu, že se musíš dostat za něj, nebo... Nebo se po něm takhle vozit. Aha, tak to byl rychlý. Není to velký bosá, ale je to hodně nepříjemný nepřítel. Malo bosáček, tak to je. Ani ne, protože jich je tady víc. Takže... To není úplně ono. Ale jako, jak říkám, je dobrý si... Jo, tady jsme získali další runu. Můžeme se na ní možná kouknout. Tohle myslím, že bylo slow poison resistance, jo, co mělo by nám to jakoby trošku pomáhat při tom, když nás někdo otráví, že by to na nás mělo takovej účinek, ta otrava. Jo. Jo, takže... Dobrý. Pak bychom se teda mohli podívat na... Jedině tak. Na šaty, co máme na sobě, jestli by se zase nezasloužil něco si proházet. Jo, no já bych to nevnímal tady úplně jako tolik fatální, víš, že tu otravu, protože když už tě někdo otráví, tak jo, prostě neřekl bych, že to je tady úplně zásadní. Jo, pokud jich je víc na nás. No, přesně, a i když jich je víc, tak spíš ti hrozí, že tě zabijou, než že tě tolik, že tě tak otráví. A těch antidotů taky není tolik, aby si každou ptákovinu léčil. No, přesně tak. Tamhle toho bychom si měli nějakým způsobem vylákat. Protože tady je to, takhle to je hodně nepříjemné. Když je mezi těma nepřáteli. Já to zkusím ještě obejít takhle. Jo, to by mohla být cesta. A co to tamhle svítí bílýho? Nevím, nějaký předmět, ale k tomu se dostaneme až... radši až později. Máme 10 molotovů, máme jich určitě víc. Tak je vyzkoušíme. Schválně si tam dolítne. Dolítnu, ale není to žádná teda... Není to žádná úplná sláva. Sláva, no. Ale aspoň jsme ho dobře nalákali na sebe. Jo. A tady jsou tyhle ty hnusy.
Vidíš, jak daleko on těma hlavama dosáhne? Celá nepříjemnej nepřítel. Hmm. Vypořádat se s těma malejma mrchama. Přesně. Nejdřív bychom si měli pořešit tyhle. Přitom se vyhejba tomuhle tomu. Tak až plivne, tak nějak. Dobře, uhnus. Možná hodit molotov na ty tři mrchy malý. Ale on je zabíjí dokonce i je. To je docela vtipný. Aha. Tak teďka tak to teda jsem to trošku... Zdrhej, dozadu. Jo, teď jsem bohužel spadnul do propasti, to jsem promeškal a bohužel jsem ani nedal útok z vrchu. Ale to zatím ještě nic neznamená. Co ten tady? Zkusíme ho kupnout. No, dobrý. Jo, protože tady na ně se dá krásně z vrchu skočit s útokem a myslím si, že by to mělo celkem dobrý účinek. Pěkně ty. Tohle jsme překvapili pěkně. Vybuchuje teda a to znamená, že kdybys byl u něj blíž, že to schytáš? Jako tenkrát v Demon Soul, jak ty červy? Ne. Tak to nefunguje. Tak to nefunguje. Zaplať pámu. Tak, ty velký jsme... červy teda, to byla bomba vždycky, to jsi musel utíkat hodně daleko tady to. Teďka si přesně nepamatuju, který červy. V Demon Soul, když jsi byl v dolech. Jo, tohle. Už vím. Jsou dva? Jsou, no. A mně přišlo jako, kdybych dal per... No to snad ne. Ach jo. Tak mě dostal. Takže já to proběhnu. Škoda. Takže hurá. Hurá. Asi teda probíhačka na to. Dobře, místo. Že jsem si vytáhnul ten výtah, já věděl, proč to dělám. Dobře, ale chci říct, že bych běžel rovnou k těm duším a... No jasný. Jenže tam budou zase ty obři, no to nevadí, prostě takhle to je, takhle hra funguje. Tak asi trochu něco taky nakempujem teda, no, tímhle způsobem. Já bych moc nekempoval, teda kempovat, já bych moc bych tady ne to. Nechtěně, že jo. Nechtěně kempoval. Co to je kempování, kamaráde? Získávání bodů? Ne. Tak co teda? To se používá v... Když chytneš ve hře nějaký... Ne. To se používá, když z nějaký střílečce se schováváš na nějakém místě. Čekáš tam na nepřítele, aby se ho mohl zabít. To je kempování. Dobře. Takže třeba snipeři kempujou. Jo, takhle. Víš, ale tohle to je farmení. Farmování, jasně. Takže to máme objasněný základní termíny. To jsem tobě objasnil. No ne, řekl jsem ti to, protože už několikrát si to řekl, i v jiných let's play. No, protože to mám od jednoho... Tak jsem nechtěl, aby si byl za vola furt. Od jednoho starého gamesníka to mám. Jo? Hm. Tak tomu musí říct, že ti to špatně naučil. No dobře. Tak dost. To se těžko poslouchá, vej, kritičnost. Ale ne, tak ten kanál je tady na to postavený. Au. Tak, a utíkej, jsou tam ty mrchy za tebou. Ale já nevím, kdo je za mnou, tady nic nevidím. Jsou. Možná jo, tam byli ty dva chlápci. Jo, a jeden z nich má naše souly. Naše echos. Tak jo. Takže použijem asi molotova. Ale nejdřív zabijem toho nahoře. Jo. Ten to už mu moc teda neschází, možná jenom se keci. Ne? Jeden... Do prčic! No, ustřelíš, no, dobrý je to. Jo, nic nevybuchuje, nic nám neudělá. No, je jasný. To tady hnusný, tady ta oblast, opravdu je to nepříjemný. Může vás tady zabít ledas, co? Takže jsme zase tady, kde jsme byli. Tady jsou ti dva nepřátelé.
Tak se nějak vytáhni tím oblázkem. Já si hlavně poléčím. No, jsou tam tři. Tak co tím co, tak já je... A už je. Zapal je. A stejně to nějak extra nebere. Zdrhej. No, možná jeden molotov by ještě bodnul. Hoj ho tam. Hodím. No. Já se s nima tentokrát nebudu... Máš kulek dost, tak to tam pál. Ach bože. Já to hraju jak ponocnej, pro Krista. Macha, doskáčeš. Léčba, přibližně. Teď někdy. Já si trošku vylezu zpátky, trošku se uklidníme. Uklidníme stresy. Ach jo, tyjo, to je peklo. Dobrý. No, je nepříjemný, zákeřnej, zlej. Očividně tě nemá rád. Probudil se ho, když se tam ohřejval u ohýnku. Bože. A jsi z něj vymlátil i poslední duši. No, musí jako tady v téhle hře... Ty vole. Tady v téhle hře totiž, když si jich na sebe nalákáš víc, tak máš opravdu zaděláno fakt na průser. Tak. Ježíš, oni se vyléčili, či co? Ne, oni... Ne, tak tenhle, toho budeš mít z krku. No, tenhle je mrtvej. Tak máme aspoň ty echa zpátky. No, stamina došla. Ale ještě ale... jsme to povraždili. Ono... Tahle to zbraně na to dobrá, na rychlý sekání. Na rychlý silný úder je skvělá. Dobrý, takže jsme nafarmovali 30 tisíc. Jo, přesně, no, máme 30 tisíc, je celkem dobrý. A to by se někdy dalo Bloodstone někde? Chunk, výborně, tady už se totiž dají získat ty chunk stony. Možná to je jenom, možná to je první, který jsme našli. A tohle je jsou... ale nepříjemný. No, to je hodně nepříjemný. Jo, já bych ho začal, no, takhle bych ho načal a můžeme si možná jumpnout znova, já bych to... Jasně, na hnízdečko. Jo. Jakože proč ne? Já bych to asi tak udělal. No. No. To je hezké. No a ještě tam je jeden a toho uděláš stejnou taktikou. Tady aspoň vidíš teďka, jak mě zasáhnu. Macha! A zdrhej. Bacha, zdrhej. Tyba, tady skáče jak srnec, no, skvělý. To je tragický opravdu tohleto. No jo, no, ne, to je opravdu nehezká lokace tady tohle, to nemám ní rád. Jo. No dobrý. My jsme si je to tam, tam jsme si to nevyčistili, zkrátka, dobře. Že jo, běželi jsme rychle na souly, ale... My bychom měli přece jenom... To bylo nějak za málo, kamaráde, se mi zdá. Tak si to dej znovu. Si dám. Bacha na toho smetáka, Na smetáky si všeobecně dej teda bacha. Já to budu muset tady asi pozabíjet. Molotovem si to ulehčí. Co? No už mám jenom tři. No jo, no tak. Tak. Jak chceš, no. Můžeme koupit, zase máme mrtě peněz. Jo, ale ono, tohle ale. Se dá celkem zvládnout, víš, když je uděláš postupně. Dobrý, no, tak to jsme se, to, opravdu tohle se nedá dělat jako divočina. Protože to se nevyplatí. Jo. No, možná by to zastřelil. Ne, já si ho pěkně dám na potřetí. Na pěkný jump. Nebudu to zbytečně nebudu to dráždit zbytečně. A nebudu se za ním vydávat. Dobrý. Jump. A už se rozprst. A čau. Teď z něj teda nic vymlátit nejde. No, jo, vidíš, no to mě... Ne, nejde, protože to už o tu šanci... Už to bylo po. Jo, přesně, o tu šanci už jsme přišli.
ale to nevadí, no, takže Bloodstone Shardy, tady je poměrně Twin Bloodstone Shard, to už je druhý stupeň, ale myslím, že už máme, my už teďka musíme používat jenom ty chunky, nebo aby jsme si vylepšili tu naší zbraň, teďka tu současnou, kterou mám, tak budeme muset používat už jenom ty chunky, ty třetí, ten třetí stupeň toho kamene. Jo. A co je tady? Tady je další to jsou instantní echoes. A jdeme dál. Takže no, je to tady takový, vidíš, takový rozlezlý, tady všude různé cestičky. Možná je tady něco zapomenu, ale budu se snažit to projít nějak jako komplet. Využít toho, že si tě nevšímá. Nedošel. A za to teda bude trest. Ah, tím, že tam se rozmnožil tyhle ty mrky. Těch se tam vyrojilo, co? Hmm. To teda pro mě to vidím poprvé, pro mě překvapilo. Podívej, jak to schytal. Jo, já jsem párkrát na to. Jo. Ježiš, těch tam ale je. To už zvládneš, tam už jsou pochcípaný na půl. Čau. No, čau. Se to střílí na tyhle ty zoufalce. No, ale jako... Je zajímavý, že ještě zakouzlil a vykouzlil si tyhle ty pomocníky. Ne, to myslím, že nebylo jako, že by si je vykouzlil. Ne, jo. Mm-hmm. Takže to byla, v základu nedělají. Jo, ne, to byla... Ne, oni by se tady vyrojili stejně, víš. Aha. I bez něj. Tak ale vypadalo to, že udělal kolem sebe on, že? Tak. Mm. Takže takhle to teda není. No člověče, nevím. Člověče, hele, je. Možná, že máš i pravdu. Ach jo. Takže další banda prostě pitomců. Banda pitomců. A co teda? Si namastit zbraň a... Jestli bude čas, a aby to teda šlo trochu líp? Ne. Jako myslíš namazat, jo? Namastit, volně. No. A... nevím, člověče, já bych to... Teďka už je dáme. Ruční práce prostě, no. Nedá se nic dělat. Z boku, jasně. Pryč. Tempering blood gemstone a oni... Budu zase za tebou. Hnusná lokace, opravdu. Teda ona je krásně udělaná, ale strašně to tady nesnáším. Ty hadi to hrozně komplikujou. Nevadí, takže... Dobrý, protáh se bez újmy. Jo, furt se od někaď objevujou prostě. Nedají pokoj. Tak, teď jsem se úplně zamotal, samozřejmě. Tady je... Počkej, to si musíme trošku ujasnit. Jo, tamhle jsou ty dva, ty nepo... Ne, tam je ten jeden, kterýho jsme předtím už prošli, to je v cajku. Dobrý, jdeme dál, tady nic zásadního. Jo, tady je to zásadní. Tady musíme nahoru. Ale jak se tam dostanu, Hergo? Tady, jo. A pozor, tamhle na strejčka. Jo, já ho vidím. Pro Krista, kam jsem si to zase pustil? To asi nebude teda ta správná cesta. Ale když nic nedělá a je zády, tak se otoč. Jo, protože jsem se ovšiml. Takže dobrý, jdeme dál. Tam jsou nahoře věci, no, těm se dostanem, ale... Trošku jinou cestou. Já bych to tady rád pozobal, když už jsme tady. Když už si to dáváme takhle komplet. Jo, to děláš dobře. Tak to musím... Co to tady je? Ježiši. Co to je za vepříka?
What? Trochu naštvaný. A trochu se i rozeběh. Kdo by to řekl na tlouštíka teda? Takže... Smrťáček, no. Hele, a co teda probíhačka k praseti? Ne, nebudem to takhle. Tam si 30 tisíc. Ne, to nevadí, hele, my jsme to prošli. Udělat si staty, že jo? Teď to máme na, co asi na, možná na 3. Na 4. Ale to je šumák, ale staty. O to teď nejde, já prostě... Chci, aby jsme prošli v oblast. No, přežil. Už to začínám trošku to, no. Já si myslím, že by to nebylo úplně od věci. Proběhnout to, jestli znáš cestu a víš kam jít. A vzít si ty staty a portnout se pryč zpátky. Takovou tu věc máme, ne? K lampičce. Jo. Mníkovku. Že prase je teda taky dost nepříjemný, silný. Ale prase je úplně stupidní, a jak stejně jako já. No, takže... Jo, prostě nemá cenu od něj se vzdalovat, nebo před ním takhle utíkat, jako jsem to udělal. Ale vidíš, tady jsme nechali Madman's Knowledge. To je přesně ono. Že tady člověk spoustu věcí zapomene. Opravdu ta hra nedá nic zadarmo, teda. No, tady to je, nevím, jedna z nejtěžších, nebo z nejhorších prostě lokací. Ne? A nebo nemáme úplně tu postavu Já bych řekl, že máme postavu vylepšenou celkem dobře. To všechno byly takové chyby, že mi dal jednu ránu, nebo tak, víš. Jo, tam jsem ty pitomci, ty bych nerad dráždil. Ach, jo, super. Debile, to jsem nedělal. To víš, no. Ale aspoň nám nechávají lahvičky, ale to je dobrý. Tak máme možnost se léčit. Lahviček je dost, těch je 20. Hold, dneska to bude takový díl, jakože vypořádávačka s takovýmhlema enemákama. Peble, pojď, dostaneš peblem. Trochu tě otrávil. A čau. A teď. No, docela se z něj čoudí, takže ono to k něčemu bude. A čau. I když nebyla stamina, léčba by proběhla. Tak, aspoň lávičku jsi mi dal, když už teda... Šmarja, tady to je opravdu hrozný. No, hold je to dřina, no. Je to otročina, tohle hold, tím se prostě musí... Tím si každý musí projít. Máš pravdu. A čau. Čau, léčba. Dáme ještě tohle. Dobrý, tak se uklidíme trošku. Docela jsme tady nafarmili. Teď jde o to získat naspátek ještě teda... Přesně. Bez chcípnutí těch 30. Získat to naspátek, záspátek, ano. A to je základ. Takže zabít tuhle tu. Máme 21 kulek, což je... Jo, už nemáme žádný ten molotov, to je jasný. Dobrý, to je fajn. A... Co peble na ně hodit? Ne, pryč. Tohle se dal do pohybu, takže je možný, že půjde za tebou přímo. Trošku otrava. Trošku hodně otrava. Teď je to nejvíc, ale... Ale léčba, rychle dokáže to jde. A zdrhačka. A eventuálně na něj i vystřelit.
se trochu uklidníme opět. A zdrhačka. Nebezpečíčka. Lahvičky teda. Tady vytýkám ty vole jak srnec. No. Ale to vůbec nevadí. Budu se léčit tak. Do nekonečna. No. Pic. Pic. Se tam napřímil, ale... Zkusit vahu. No je to těžký oříšek, no. To nevadí, dáme, tady si to dáme, opravdu, no, to bude asi... trošku průser, tenhle ten... Budem to muset čistit, ale nedá se nic dělat. Jo, jo, máš pravdu, no, já to budu muset. A v klidu prostě čistit kus pokusu, protože... Jinak, tady to jinak nejde, já jsem to chtěl malý, mít rychle za sebou. Ani proběhnout to pořádně nejde, jako. Láviček máme teda taky už málo. Ale tady nám nic ne, jako nehrozí z těch malej. No, tohle bylo hezký. Jsme se sfoukli, aby nás tady nikdo ze zhora nemohl obtěžovat. Tady nevím, jestli jsem byl. Předtím jsi tady byl, ale... Mám takový pocit. Myslíš, jo? Něco mám pocit, jako kdyby jsme tady nechali. Ale to se asi pletu. Dobrý. Tam. Jo, tady stavit, vidíš, člověče. Tohle jsem viděl. Takže jsme Twin tu nebyli, člověče. Macha, zabohal, když teda ne, já se ho... přihlásil. Dobře. To nenechávej, no, co. Krásně. Máš recht. Musíme to čistit, jak říkáš. Už nám nic toho nezbývá, no. Teďka představ, že by se na nás sesypali. Jo. Přesně tak. No a tady mi vadí trošku tato situace, víš. Je tam toho mrtě. Já nevím, jestli tam do toho můžu skočit, přesto se bojím. Musíme... A zdrhej. Bez staminy a podobnej tak opakovat. Bez staminy, ale... Bylo to caj. Bylo to dobré. To neprojde. Neprojde, já jsem chtěl rychle proběhnout. A teď to dá. O, on byl dobře načatej, výborně, takže to je toto. Co nám dá? O. Lahvičky teda nejdou, bacha, jsou tam dva, zdráčka. Skočit na něj se silnou sekirou možná, jestli to... Jako se takhle, skokem, jo, víš? S tím skokem, no, tohle smysl? No, no jo, ale... Hele, lepší je opravdu na ně přistupovat jakoby z boku, ze stran k ním přistupovat a to by mělo jít. Jo, výborně, tak jo, tady jsme byli, dobrý, to je fajn. Já trošku bloudím, no to je hold. Tady v tom levelu nic zvláštního. Dobře, tady něco jsme nechali, nesežrali. A to je co? Další Twin Blood Shardy. Ty jsou tady a pozor na něj. Jo. Jo, on než se otočí. Víš takhle, jako trošku z boku. A jde to celkem fajn. No, nejhorší, totiž nejhorší je tady na tom levelu opravdu je zůstat trpělivý. Mít s tím tu trpělivost. A co jsi tady skočil někam? Tady jsem skočil, to je zajímavý místečko. Tady totiž najdeš Graveguard Mask, taková hrozivá maska. Můžeme si to ukázat v rychlosti. Takhle vypadá. Aha. Takže docela zajímavá. A má nějaký speciální hodnoty? Jo, má... Podíváme se. No... Sice dva frenzy má výbornou odolnost. Frenzy. To je, což je dobrý. To je takový zvláštní útok, který
nám dá, který můžeme dostat. Aha. To je zvláštní věc, jsme se ještě neviděli, myslím, ale je to... Co to je? No, myslím, že to je jeden z těch takových, jak jsme viděli u té Josefky, jestli si vzpomíná. Ten ufoun. No, ten ufoun, tak tady ten, je. Tak. To je pěkný. Tady si jumpne. Seberem a tady je zbytek Graveguard věcí. Jo. Jo, takže tím je to jasný. Tamhle ten pitomec už nás, no. Je v klídečku, on si tam ale zase může namnožit ty šmejdy. Teďka když jde na hnízdečko, že bys ho zezadu udal. No to bych chtěl, to víš. Tak přidej. On, když běžíš, tak... namnožil. Já... Opravdu on to asi člověče dělá. Dokážu teda pěkně jako zapařit ti záda. Spařit tě celkově. Co teda jo. Ale je potřeba si s ním to... Ale dobrý jsou na něj ty, když na něj naskakuješ, jakoby ty útoky. Jo a tamhle je ta svině, ta by měla mít naše souly. Souly. Echa. Takže... A ta bude možná... A zkontroluj situaci, jestli tam napravo něco nehrozí. Jo, jestli tady nemáme... Protože on tam nablil ty enemáky a... Ty... A nebo že bys takhle? No. A teď si všimni, je to ruta. Co to mělo být? Oh. To bylo děsivý, co? To bylo jo, a dostali jsme ty Blood Echoes, takže jsme si celkem pomohli. Hele, ale 50 tisíc, je to hrozně zajímavý. No, je to moc zajímavý, ale nebudeme to... Nebudeme jančit teda, no, 16 tisíc, teda 16 lahviček máš, panáčku. Na tom se dá stavět a doufám, kule. Že už bysme mohli být na nějakým... Zaj pryč, namnožil, zdrhej. A lahvičku ještě, lahvičku. Tak. Ta, ale tamhle máš slizáky namnožený, ale léčba. Jo, to máš pravdu. Že tady se dá celkem ztratit. No, tak si vem... No, či tak tohle. Pryč, ten je pryč, dobrý. Tenhle bude taky pryč. Dobrý. Ale no tak. Dobrý, cajk. Trošku tak. Nervíčky teda, jo, byly. Byly, no. Jsou ještě... Ale hele, je to 53 tisíc. Ale máme to tady povyčištěný, tamhle nahoře. Jo, tam jsme byli. No, je to Bludišťátko, kamaráde, Bludišťátko. Takže... Ale víš, co my uděláme? Opatrně. Tady jsou další ti. No, a tamhle je past. Já totiž udělám takovou pěknou věc. Ano. Která by se tím si mohla líbit, že se vydáme už směrem do toho. On je to tady celý průchozí, jednoduše. No, já bych úplně, mně by se líbila jedna věc. Já vím, ale to ty ne. A to je, že bys si zvodevřel zkratku. No, zkratku, no. To jsem vymáznout chtěl. Se na nějaký takovýhle příští. Jo, ty to uděláme, no. Tam teda... Ty víš kudy, jo? Jo, zhruba, já, no. Já už jsem tady dlouho nebyl. Ty už jsi trochu ztracený, veď? Já jsem si to myslel. No, ne, dáme se tady tou cestou, Madman's Knowledge. Ufoun? Tady ty ufouny, ty se dají celkem lehce vyřídit. To nejsou nějaký těžký nepřátelé. A dostaneme se cestou pěknou takový zkratce, která bude zásadní. Jo. Těším se na ní teda, můžu jo, to jo, říct. Já taky. To ti můžu říct taky, já tady tu oblast... Hele, ale běží pěkně. To jo. Ale jsou slaboučký, no. I když
Blue Elixir, výborně, to je ta neviditelnost taková. Ajajaj. No. To je nějaká vlasatice. No právě. Tohle si nalákáme. Protože ty vlasatice jsou strašně nebezpečné. Aha. Já se doléčím. A nechci si namazat mačetu teda? To ne, oni... Je dobrý to tady hned zabít. Ne. Protože oni posílají takový útoky magický. A to by nemuselo být jako dobrý pro nás. Ale dobrý, zvládli jsme to. Tady anti-clockwise metamorphosis. Další runa, raises stamina. Takže to je celkem pěkná věc, bychom si mohli poladit, ale až budeme teprve v bezpečí, tak si poladíme. Už aby to bylo. Ty už seš to celý nervózní. 57 000. Ale máš pravdu. Máš pravdu, byla by to škoda. Hele, dobrý. Základ je otevřít si zkratku a dostat se dál a hlavně vrátit se do Hunter's Dreamu a využít všechny ty echoes, co jsme nazbírali. Jo, bludičky tě chtějí zavít. No dneska jsme viděli smrtí celkem dost, ale nebylo to nic zas tak příšerného. Počkej, ještě nejsme u konce. Jo, nejsme, no, to máš pravdu. Ne, myslím jako tady v tom dílu, no, třeba jo, ještě nějaký jo. Uvidíme, ale tady už se moc nic nehrozí. Pokud... Jo, ještě tenhle, ten nový, výborně, ten je teda skvělý. Ty mám opravdu v lásce tady. On tam zase narodí nějaký ty... Bacha na to. Ne, on se nic nenarodí, ale... No. A teď? A ruka je to, vidíš? Nemáme Dvorně. Čím střílet. Lavičky, jo, to je dobrý, že upozorňuješ. A jsme tady na tom místě. To už vypadá přátelsky. A tady je důležitý vítá, který jsme prvé v minulém Let's Play jsme tady v té jedné mlínici nemohli, jsme byli tady a neviděli jsme tady ten výtah ani pohnout mechanismem, tak teďka se to propojilo hezky a my jsme vlastně tady u mostíku a nahoře je ten druhý výtah zásadnější. Dobrý, a 60 000 máme na kontě. Jo. Takže i kdyby tě tenhle ten zabil a sežral ti Echoes, tak by se eventuálně na něj teda dalo jít z druhé strany. Přesně tak, ale to už se nestane, protože tady tyhle ty nuzáci už mě zabíjet nebudou. A dobrý, no, tak aspoň jsme si otevřeli tu zkratku, to je dobrý, teďka už je to veselější, už jsme prošli celou tam tu oblast. Nejsem si jistý, jestli jsem tam všechno sebral, jestli jsem nějaký, ale a já jsem si blbec poslal ten výtah nahoru, no to je skvělé. Že jsi počítal s tím, že chcípneš. Ale ovládání je jo, zde, ovládání je tady, ale bál zachránit. Jsem se taky, že tady nenajdu tu páku. Takže tím je to vyřízený. Tak, vyjedeme nahoru, vrátíme se do Hunter's Dreamu, utratíme ty. Nezapomeň, musíme si nabrat molotovy nějaký. Ano. Protože nakoupit, jsem je všechny vyházel, celých 10 kusů. Ale mělo bysme něco mít ještě v zásobě. Dobře. Hunter's Dream. Parádička, takže tímto se teda loučíme, staty si doplníme až v dalším ano. díle. A těšíme se na vás, na vaše komentáře a kdo nemá odběr, dejte si odběr, děkujem. Loučím se já Markus a loučí se i Vozus. Ahoj.